should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old? Ahoj všichni, zdravím vás u nového videa. A my jsme teďko v Liberci, měli jsme tady nějaké zařizování, pak jsme byli na návštěvě u tchýně a manžel potřebuje do Bauhausu, tak mě napadlo se jít podívat, jakou tam mají vánoční nabídku, protože Bauhaus u nás není, nikdy jsem tam nebyla, takže by mě to docela zajímalo, co tam mají. Pak je tady ještě XXX Lutz, ten u nás taky není, tak tam se půjdu podívat taky. A zítra máme cestu do Prahy, tak bych se chtěla podívat do IKEA, protože už jsem viděla nějaký videa, že už to mají taky vánoční zboží, takže se chci na to taky jenom mrknout. Pak možná do Teddy, tam mě to teda moc nezaujalo, ale potřebuju něco na výrobu věnců, takže si myslím, že něco bych tam možná sehnat mohla. Takže tohle video bude jenom o tom, jaká vánoční nabídka je teď v obchodech.
should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old?
život.